Dobrovolné hasičské sbory byly, jsou a budou jedním z nejdůležitějších spolků všech měst a obcí. Kralupy nad Vltavou mají hned dva. Sbor dobrovolných hasičů Kralupy nad Vltavou a sbor dobrovolných hasičů Minice. Vlastně je to dáno historicky, protože v Minice byly dřív odtrženy od Kralů, připojili se asi někdy v roce 60, jestli si to dobře pamatuju. A náš sbor vznikl v roce 1928. No a tím, že se Minice přiřadili ke Kralupům, tak tím pádem od té doby město má dvě dobrovolné jednotky. Minický sbor je mladším bratrem toho kralupského, který vznikl už v roce 1882 a letos tedy slaví 140 let od svého založení. A jsou lidé, kteří s ním spojili celý svůj život. No, já jsem začínal asi tak kolem 10 let a to jsme měli, dá se říct, dobrou partu. A nejvíc jsme se vždycky těšili na ty, na soutěže, že jo. No a pak, když už člověk zestárnul trochu, no tak zase už byl člověk ve výjezdu, že jo, tak už se začal jezdit k ohni a tak. Být dobrovolným hasičem rozhodně není procházka růžovým sadem. Nejhorší byl teďko nedávno, když hořela černá skládka tady u Kovošrotu, tak tam jsme jezdili 14 dní v kuse na noc. A povodně. Asi nejhorší byly ty povodně. To jako to si člověk šáhnul na dno. Povodně kralupským hasičům ale paradoxně pomohly. Protože nás začali vybavovat, že jo, takže jsme dostali jsme auta, že jo, a to. No jako máme, zdá se říct, skoro všechno. Hodně toho máme. Naopak minickému sboru toho stále ještě hodně chybí. Hlavně s naší babčou byl problém, že jo? Protože nás to nechávalo. Po cestě se to zastavilo, nejelo, potom tekla nádrž, tam jsme udělali strašně práce, kluci to lezli dovnitř do nádrže, to se všecko opravovalo a byli jsme hlavně dlouho mimo výjezd, no, což není dobrý. Miničtí hasiči se ale také dočkají lepší techniky. Naštěstí už se podařilo přesvědčit zastupitele a vlastně příští rok nás čeká nová cisterna. Sbory dobrovolných hasičů nejsou ale tradičně spojovány jen s požáry, povodněmi a dalšími kritickými okamžiky svých měst a obcí. Jejich druhým posláním jsou společenské akce, soutěže a další užitečné kratochvíle, které osvěžují a stmelují místní komunity. A v neposlední řadě i výchova mládeže. Bývá to vždycky, já nevím, okolo těch 40-50 těch dětí, že jo, různý kategorie. To bylo, já nevím, snad od 3 let, myslím, do těch 15. Na nezájem mládeže si hasiči nestěžují, i když by se mohlo zdát, že fyzicky náročná činnost nebude dnešní děti lákat. Ale možná je láká sama podstata hasičského poslání, smysl pro čest, touha pomáhat a vzájemná podpora. Ono se říká, že jo, a je to pravda, že u těch hasičů prostě táhnou za jeden pro vás. Dobrovolní hasiči si zaslouží uznání a podporu a neměli bychom na ně myslet jen v okamžiku, kdy nám teče do bot. Pro Kralupy TV Věra Dušková.